Hody. Prastará tradice, která se dodnes udržuje ve většině obcí nejen na Jižní Moravě. Je to událost, na kterou se Šohojové a děvčice těší jako na Vánoce. V obci Hlohovec mají hody tak rádi, že je během roku slaví hned dvakrát. Probíhají tam totiž ještě májové hodky. Máme tady májové hodky, je to kvůli tomu, že se přesvětil kostel svatého Jana Nepomuckého, takže to je taková významná akce kvůli tomuto kosteli. A v čem jsou ty májové hodky jiné oproti normálním hodům? Tak klasické hody vlastně trvají 2 dny, ale vlastně ty májové hodky máme vlastně jenom ten 1 den. Je to takové méně slavnostnější, ale víceméně takto stejné, podobné. Takže vlastně se na to ani tolik nepřipravujete jako na klasické hody? Přípravy jsou prakticky stejné, vždycky se musí vybrat nějaká ta mája, co nám tady stojí, připravit tady celkově ten plác a domluvit hlavně těch kluků a holky, aby jsme se sešli. Takže ano, hodky jsou sice menší slavnost než klasické hody, přípravy jsou ale stejně náročné. Tak na ty hodky vlastně musíme nachystat, vlastně vykopat jamu na máju, pak další den vlastně jedeme pro máju, nachystat ostrouhat vlastně celé, nachystat vlastně tady to veškeré okolí, lavíčky, palach dát kolem. Jak se vám stárkuje? Tak zatím je to moje taková první větší akce, byl jsem trošku nervózní, ale je to v pohodě, zatím to jde. Takže přípravami se hodky od klasických hodů moc neliší. Vlastně nejsou moc jiné ani samotným programem, krom toho, že se vše odehrává během jednoho dne. Kromě spousty místních se na hodky přijeli podívat i lidé, například z Prahy. Odkud jste? Odsud pocházíme, ale žijeme v Praze. Dobře, takže jste přijeli z Prahy se podívat kvůli vzpomínkám na tuto oblast, nebo proč jste přijeli? My sem jezdíme pravidelně, protože naše dcera tady chodí v kroji, máme zde takový skromný domeček, tam přebýváme a jezdíme sem pravidelně, protože je to náš rodný kraj, takže nás to sem pořád táhne. A co říkáte na tu tradici těch hodek tady, jakoby těch májových, oproti normálním hodům, vnímáte to nějak jinak, nebo je to pro vás jedno a to samé? Ne, tak je to dobrá příležitost v pěkném počasí vyvést manželku, vidět dceru v kroji, což já vždycky velmi rád, potkat se s kamarády, které máme tady, takže v podstatě klidně by to mohlo být častěji. Odkud jste? Z Brna. No a co tady dneska děláte? Přijela jste až z Brna? No, přijela jsem speciálně na hodky, protože jako etnografka, která se zabývá podlužím, tak mám určitou slabost pro Hlohovec a jezdím sem už řadu let na různé akce spojené s lidovou kulturou. Takže nejenom tady na ty hodky, i na Bartolomějské hody, kde na nich bývá velice pěkné vyhánění ze sklepů, taková pondělní akce, která se koná jenom tady v Hlohovci, nikde jinde na podluží. Ještě je teda na těch Hlohovčanech velice pěkné, že oni si váží těch krojových součástek po svých předcích a tak je neustále nosí a jsou na to pyšní, že prostě nemají potřebu si pořizovat pro každou příležitost nové krojové součástky. Tak dokonce i etnografka si zamilovala Hlohovec a jeho tradice. Májové hodky jsou sice o něco skromnější než klasické hody, které Hlohovec nabízí. Ale nadšení pro folklor a chuť pro tuto tradici zůstává pořád stejná. Lidi na podluží jsou prostě rádi, že prastará slavnost pokračuje, a to i vícekrát do roka.